Ahoj lidi. V tomto videu se pustíme do soustav rovnic, což je situace, kdy máme více rovnic o více neznámých. Je to tedy více než jedna rovnice o jedné neznámé, jak jsme to měli doposud. A začneme dosazovací metodou. Jdeme na to. Ze začátku se budeme věnovat těm soustavám, kde jednotlivé rovnice jsou lineární, tedy ty neznámé jsou vždycky na prvou. Většinou se zapisují takhle pod sebe, a aby se dalo najevo, že ty rovnice souvisejí spolu, že nejsou jen tak jako dvě halabala nezávislé rovnice na sobě, tak se většinou i potrhávají, aby se to dalo najevo, že jde o soustavu. Co ta soustava vůbec znamená? Když se podívám třeba na tuhle rovnici zvlášť, já tady mám nějaké číslo x a vím, že když k němu přičtu dvojnásobek čísla y, tak dostanu 5. No ale to samo o sobě mi nestačí, protože já to mám vlastně jednu rovnici a dvě neznámé. A já si tady z této rovnice můžu vymyslet jako spoustu variant toho řešení. X by třeba mohlo být minus 1. A aby ta rovnice seděla, tak Y by mělo hodnotu 3. Jo? Protože minus 1 plus 2 x 3, což je 6, je 5. Nebo bych to mohl namyslet taky nějak jinak. Třeba X by mohlo být 1. A y by tím pádem, aby ta rovnice seděla, muselo být 2. Jo? Protože 1 plus 4 je 5. Takže jedna rovnice o dvou neznámých moc smysl nedává, ale pokud ty rovnice jsou dvě, tak si nemůžu to takhle namyslet a musím zjistit přesně takové číslo x a takové číslo y, které bude jednak sedět do téhle rovnice, ale zároveň i do téhle rovnice. Pokud byste potřebovali nějakou reálnou představu, co to x a y může znamenat, tak na to bude Hodně podrobné video o slovních úlohách, ale pro začátek bychom si třeba za to X mohli představit jako množství peněz, které mám já, a za Y třeba množství peněz, které má moje sestra. A když sečtu množství mých peněz a dvojnásobek jejich peněz, tak dostaneme 5, ať už to je, já nevím, 5000, 5 miliard, to je celkem šumák. A zároveň taky vím, když dvojnásobím množství mých peněz a odečtu od toho množství jejich peněz, tak dostanu taky 5. A zajímá mě, kolik peněz mám já a má sestra. V tomto videu se tedy budeme specificky zaměřovat na to, jak toto soustavu vyřešit. Jak získat takovou dvojici čísel x a y, aby byly splněny obě dvě rovnice. Jsou na to dvě základní metody, dosazovací a sčítací. Dneska si probereme tu dosazovací. Jednoduše spočívá v tom, že si z jedné z těch rovnic vyjádřím jednu neznámou jako funkci té druhé. A je úplně jedno, jestli z téhle rovnice vyjádřím x, rovná se něco, nebo odsaď vyjádřím y jako funkci x. Proto, abych nemusel nic upravovat, tak já se vyjádřím to x. Protože tady přímo přehozením těch dvou y na druhou stranu, dostanu, že x se rovná 5 minus 2 y. A figl je v tom, že já toto vyjádření x dosadím do té druhé rovnice za x. Jo, já tady za toto x dosazuju 5 minus 2y. Toto y zde nechávám a to celé se rovná 5. Takže já teďka dosazením tohoto sem jsem získal jednu rovnici o jedné neznámé y. Což už je brnkačka, je to lineární rovnice, taky vyřešíme. Roznásobím to tady. 2 x 5 je 10. 2 x minus 2 y je minus 4 y. Tady ještě minus y rovná se 5. Tak y přehodím na pravo. To dostaneme 5y, 5 y. 5 doleva. Tady máme 10 minus 5. To je 5. Takže vidím, že y se rovná 1. No a teďka půjdu o krok zpátky, do toho vyjádření x a vlastně za to y dosadím ten výsledek, na který jsem přišel. Vidím, že x se rovná 5 minus 2y a y je 1. Fajn, takže 5 minus 2 je 3. Takže mám řešení ve tvaru x rovná se 3 a y rovná se 1. Buď to můžu zapsat takto, anebo to můžu zapsat jako. Uspořádanou dvojici, která se značí do těch závorek, a ta dvojice má první pozici x 3 a druhou pozici y 1. Tu samou soustavu jsem mohl řešit tím způsobem, že jsem si vyjadřoval z té spodní rovnice. Jo, mohl bych si třeba odsaď vyjádřit to y, že se rovná 2x minus 5, a dosadit sem za toto y. Tím pádem bych tady dostal x plus 2 krát y je teda 2x minus 5 a to se rovná 5. Takže x plus, když to tady roznásobím, tak 4x minus 10 rovná 5. No a jak to tady posčítám, tak vidím, že 5x se rovná 15. No a celou rovnici vydělím 5 a vidím, že x má hodnotu 3. Dostáváme se ke stejnému výsledku, No a když dosadím za x trojku sem, y rovná se 2 x 3 minus 5, tak y mi taky vyjde 1. Takže je úplně jedno, jakou rovnici si vyberu a jakou neznámou z ní začnu vyjadřovat. Co je teď podstatné, je ale to, že jsme našli právě jednu dvojici čísel, která odpovídá oběma dvěma rovnicím. A to má také svůj grafický význam. Já schválně nedělám video o grafickém řešení, protože nepřijde mi, že se to řeší až tak často a změním to tady. Já si totiž z každé z těch rovnic můžu vyjádřit y. Z tady té druhé už y vyjádřeno máme. To je tady to 2x minus 5. A když si vyjádřím y z té vrchní rovnice, tak když se tam vydělím dvěma a trochu popřeházím, tak y bude 5 minus x lomeno dvěma. No a mám tady vyjádření dvou y. Tohle si označím jako y2, tohle y1. A já se na to můžu dívat jako na funkční závislost. A když se na to podíváme do grafu, tak tady máme vlastně graf závislosti těch jednotlivých y a vidím, že tyto dvě přímky se protly pouze v jediném bodě. Tady tomto. A ten bod má ku podivu souhranice 3 a 1. A to přesně odpovídá našemu zjištění. Když do obou dvou rovnic dosadím za x3, tak aby ta rovnost seděla tak y musí být jedna. Každopádně, to, co bylo nejdůležitější pochopit, byl mechanismus vůbec toho řešení, tedy vyjádřit si jednu neznámou a pak to vyjádření použít do druhé rovnice. A vyšlo nám právě jedno řešení. To ale neplatí vždycky. Mějme tuto soustavu rovnic, x plus 2y rovná se 3 a 2x plus 4 rovná se 7. Vlíkneme na to tou standardní mechanikou, vyjádříme si z jedné rovnice jednu neznámou, jako funkci té druhé. Takže x se rovná 3 minus 2y. Já mám vyjádřeno x a teď toto vyjádření dosadím za to x zde. Vím totiž, že to x se musí rovnat tomuto výrazu, protože tato rovnice musí platit, No, tak tohle vyjádření můžu naprosto platně s klidem dosadit sem. Takže 2x, x, což je tady 3 minus 2y plus 4y, rovná se 7. Teďka budeme chvilku se vrtat v téhle rovnici. Já to tady roznásobím. Takže tady bude 6 minus 4y plus 4y, rovná se 7. Když tu šestku přehodím na druhou stranu, tak dostanu na pravé straně jedničku. No a tady vidím, že 4y minus 4y. Teďka bacha, není to 0, ale je to 0y. Já měl jsem 4y, odečetl jsem od toho 4y. Kolik mám y? 0. No a teď se dostávám k menšímu problému, protože já vidím, že ať za to y dosadím cokoliv, tak na levé straně bude 0. 0x5, 0x1000, 0x minus 2, furt tady bude 0. A na pravé straně bude vždycky jednička. A tady ta rovnost tím pádem nikdy nemůže nastat. Já tím pádem nejsem schopný přijít na žádné y, které by splňovalo obě dvě rovnice. A tím pádem to platí i pro x. Já prostě nejsem schopný tady najít nějakou dvojici x a y, které by tomuto zadání vyhovovalo. Dá se tedy říci, že tato soustava nemá řešení. Opět, kdybych se na to podíval z té logiky funkcí, tak tady by byla jednička, dvojka, z té jedničky bych se vyjádřil y, že se rovná 3 minus x lomeno 2, a ta druhá funkce, kdybych si vyjádřil tedy to y, je 7 minus 2x lomeno 4. A kdybych se v tom vrtal jako hodně podrobně, nakreslil přesný graf, tak bych se dostal k tomuto grafu. Vidím, že ty funkce nemají nikde žádný průsečík. Prostě ať dosadím jakékoliv x, tak nikdy se nestane, že by ty funkce měly stejnou funkční hodnotu. To je tedy grafický obraz toho, že ta soustava je vytvořena tak, že prostě neexistuje dvojce x a y, nějakých dvou čísel, které by splňovaly obě dvě rovnice zaraz. No a potom se podíváme ještě na poslední možnost, která může u soustav nastat, a to je situace, kdy ta soustava rovnic má nekonečné množství řešení. Teď to zní trochu uhozeně, ale hnedka se dostaneme k tomu, jak je to vůbec možné. Mám tady zase soustavu nějakých dvou rovnic a prostě bez přemýšlení jedu na tu standardní dosazovací metodu, tedy vyjádřím si třeba odsaď z té vrchní rovnice y y se rovná 3 minus x, OK, dosadím tohleto vyjádření do té druhé rovnice za y. Ja, takže tady za to y -ko dosazuju tady toto vyjádření, tedy 3 minus x. Fajn, když to tu roznásobím, 2x plus 6 minus 2x rovná se 6. Šestky na obou dvou stranách se odečtou. Takže tady na pravé straně zbyde 0 a 2x minus 2x mi dá ne 0, ale opět 0x. Teďka si můžeme všimnout, co se nám tady stalo. Ať za to x na té levé straně dosadím cokoliv, tak tady bude 0. Ať už tam dám dvojku, trojku, desítku, prostě tady bude 0. A na pravé straně bude vždycky 0. Tím pádem, ať tam dosadím jakékoliv x, tak to vyjde. Tím pádem ta rovnice má nekonečné množství řešení. Je sice pravda, že za x si můžu dosadit cokoliv, ale když už si za to x -ko něco zvolím, tak to y nemůže být libovolné. Já když si za x -ko zvolím jedničku, tak y musí být dva. Pokud si za x -ko zvolím třeba dvojku, tak y musí být jedna. Jo, takže je tady určitá závislost mezi tím, co si zvolím a jaká ta druhá neznámá má být. Takže v situaci, kdy mám nekonečně mnoho řešení, tím, že já vlastně tu jednu neznámou si volím, tak já ji označuju jako takzvaný parametr. Já tímhle tím zápisem, třeba tečkem, říkám, že to je číslo, které si já vyberu. No a podle toho, jak si to tečko zvolím, co za to dám, tak to y musí být nějakého tvaru. A ten tvar je vlastně tady. Já už jsem si vyjádřil, jak to y má vypadat aby ta rovnice seděla. Takže když jsem si za x zvolil t, tak vlastně to y je tvaru 3 minus t. Ještě potřebuji za tu závorku, aby bylo všem jasné, co to je, dopsat, že to číslo t je libovolné reálné číslo, jaké já si zvolím. Může to být třeba trojka, proč ne? Tím pádem, pokud si za t zvolím trojku, tak podle tohle zápisu by y mělo být 0, jo? 3 minus 3 je to pravda. No tak když dosadím do této rovnice, tak 3 plus 0 je 3, to je v pohodě. Když jsem, tak 2 x 3 je 6 plus 0 je 6. Sedí to. Takhle by ta rovnice seděla, kdybych podle tohoto schématu za tečku dosadil cokoliv. Je to vlastně dáno tím, že ty rovnice jsou úplně stejné. Jo? Protože já když tu spodní rovnici vydělím dvěma, tak co se tady objeví? x plus y rovná se 3. Jo, tohle je vždycky schované v té situaci, kdy vyjde nekonečné množství řešení. A graficky vyznam, já už tady ten graf hmm, precizní nebudu tát, to stačí rukou, graficky význam té situace je, že pokud se jedná vlastně o stejné rovnice, tím pádem ta funkce, kterou bych z nich vytáhl, by vypadala vždycky stejně, v tomto případě 3 minus x, tak obě dvě ty funkce by vypadaly nějak takto. Jo? Tohle by byla ta první rovnice, ta druhá rovnice, tak ta by vyhodila funkci, která by naprosto přesně kopírovala tu první. A proto vidím, že já mám tady strašné množství x, které si můžu vybrat. x1, x2, x3. A vždycky já tady k tomu dohledám tu y hodnotu. A tenhle ten bod bude vlastně náležet oběma Dvěma funkcím, pomůcka rovnicím. Jo, takže tohle je zase graficky význam toho, když soustava rovnic má nekonečně mnoho řešení. To, že má nekonečně mnoho řešení, ale znamená, že já si tu vazbu mezi x a y musím vyjádřit. Takže tím jsme prošli komplet dosazovací metodu a zároveň taky to, jaké varianty řešení u těch soustav můžou vyjít. Díky moc za shlédnutí videa až sem. Jestli se ti líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ rovnice ještě více propočítat, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Jsou ni všechny rovnice, které jsme brali v mikro přednáškách. Takže lineární, kvadratické, exponenciální, logaritmické, prostě všechny, které tam byly. Samozřejmostí jsou i soustavy rovnic a slovní úlohy. Takže je tam vše, co potřebuješ na pololetku, písemku i maturitu. Měj se!